Krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste měli úspěšný den, o něco úspěšnější, než jsem měl já, což si myslím, že nemohl být takový problém, protože ten dnešek teda, ten byl opravdu turbulentní. Já bych nejdříve chtěl poděkovat za tu obrovskou podporu, protože bohužel to má nějaký vývoj a jenom za dnešní den bylo nahlášeno z prvního účtu ještě dalších 8 videí. Takže čekám na nějaké rezime, ale říkám na rovinu, že to nevypadá vůbec dobře. To znamená, s největší pravděpodobností příští týden definitivně přijdu o ten první účet, který má téměř 30 000 sledujících. To už tak prostě v životě, přátelé, bývá. Já samozřejmě bych tady mohl plakat a stěžovat si a já nevím co všechno, ale já jsem tady na to upozorňoval poslední 4 měsíce, protože mi bylo jasné, že jsem trnem v oku mnoha lidem a byla to jenom otázka času. Takže nevím, jak dlouho udržím tento účet. Každopádně znova opakuji, že, jak jsem říkal ve videu Hero Hero, je licenčně pokryté a je tam 100%, že si člověk může říkat, co chce, napsat, co chce, diskutovat, jak chce a není nikým perzekuován. Takže zaplať pámu za to, mohlo to dopadnout i hůře. Samozřejmě mě strašně mrzí ta obrovská fanouškovská základna a pevně věřím, že alespoň část z nich se podaří dostat jak sem na účet, tak samozřejmě i na Hero Hero. A jinak děj se vůle boží, přátelé, jako těžko plakat nad rozlitým mlíkem, protože to jsou tisíce hodin. Vy víte, že já vysílám 7 dní v týdnu bez ohledu na svátky, na všechno. Také jsem si na vás zvykl. Dneska mi Barunka naprosto vážně řekla, jestli se na to nechci vykašlat úplně. Neříkám, že někde tady vzadu nad tím jako nepřemýšlím, ale na druhou stranu bych to bral jako obrovské zklamání a vlastně by vyhráli ti, kteří to chtějí, abych skončil. Takže zatím o tom neuvažuji, ale to, že to není jednoduché, tak to je vám, přátelé, asi jasné. Jdeme na zprávy. Jedna ze zásadních zpráv je to, že admirální generál tím, co sdělil ve svém prohlášení lidu, novoročním projevu, tak rozpoltil pětikoalici, protože euro, a já jsem to dneska vysvětloval v pivním ekonomovi, to není jednoduché, to není jako, že si řekneme, teď přijmeme euro a super paráda. To, že budeme plnit ta maastrichtská kritéria příští rok možná, to je jedna věc. Ale druhá je to, o čem já vždycky hovořím, to znamená, proč se zbavovat vlastní měny, měnové politiky a možnosti něco ovlivnit. S tím se pojí druhá zpráva, že koruna s největší pravděpodobností oslabí. Ano, to se dá předpokládat. Otázka je, nakolik a na jak dlouho, to si netroufám tvrdit, nemám křišťálovou kouli. Na druhou stranu pro export je to vždycky příznivé, když koruna oslabí a protože jsme pro exportní země, tak nemám s tím problém. Problém to bude ve chvíli, kdy tohle nebudeme moci udělat a kdy budeme vázáni na ostatní státy eurozóny a potom samozřejmě jako děj se vůle boží a u toho teda úplně jako být nechci, to říkám na rovinu, jsem patriot. Nemusí to mít vždycky jenom nějakou logickou část, i když těch logických je také spousta. Ale to vy dobře víte, co mě sledujete delší dobu, takže v tom není problém. Podíváme se, přátelé, například do Polska, protože tam staronový ministr zahraničních věcí, já jenom čekám, kdy pan Sikorský opravdu jako vyhlásí válku Ruské federace, myslím si, že od toho není daleko, a žádá ostatní západní státy, aby dodali Ukrajině naprosto všechno ke zničení Kremlu. To jenom jako cituji. Tady někteří ty politici napříč celou Evropou už se vidí, jak dávají tu vlajku Evropské unie na Kreml, ale ono vždycky v minulosti to bylo tak, že úplně jiná vlajka se dávala v Berlíně například a podobně. A já mám trošku obavu, abychom to ještě jako nezažili znova díky tady tomu, co tady předvádí někteří představitelé Evropské unie.
Někteří už to pochopili a snaží se dohodnout nějaké bilaterální vztahy, protože diplomacie není o tom, že někoho musím mít rád. Diplomacie tady od toho, že se právě bavím s lidmi, které vůbec nemusím, ale je třeba s nimi dojít nějakého konsenzu a dohody a tak dále, kompromisu případně. Od toho je diplomacie, proto bych asi já nebyl dobrý diplomat. A takhle to má být. A ne, že tady budeme pořád říkat, jak bude konečné vítězství a jak rozdrtíme Kreml. To se prostě nestane. Všichni analytici nám tady tvrdili, jak se Rusko položí do pár měsíců. Pár z nás říkalo, že tomu tak rozhodně nebude, protože čteme a známe tu minulost a víme, že se vždycky dokázali vzepřít osudu a nakonec to dopadlo úplně jinak, ale co je u toho nejhorší a pro nás chci míry, jako stěžejní záležitost je to, že umírají lidé. Na ně pořád jako přijde, že to je každému jedno. To je to samé, jako myslím, z těch politiků. A to samé je na Blízkém východě. Tady jako došlo k atentátu ze strany Izraela na druhého nejvyššího představitele Hezbolláhu, který ještě teda navíc byl v Libanonu toho času. A myslíte si, že to bude jako bez odvety? Ne, to v žádném případě. Samozřejmě, že to vyvolá opět další vřavu a nedopadne to dobře. A ten Blízký východ, my se pořád tváříme, že nás to Rudé moře jako nějak nezajímá, že jako líbí se nám, jezdíme se tam koupat a tak, nebo lítáme teda. A jaksi tam je dost důležitá obchodní cesta. No, to je i ten důvod, proč se samozřejmě o to starají Spojené státy americké, protože jsou si dobře vědomi toho, co se tam nachází na tom místě a co tudy proplouvá a co je potřeba. A já teď nevím přesný objem, jestli je to 3% nebo 6% nebo 9%, ale to není podstatné. Podstatné je to, že ve chvíli, kdy to budou ovládat jemenští piráti, no, tak máme samozřejmě velký problém. A i to je důvod, proč tam například Indie posílá svoji fregatu, když to zjednoduším, protože si chce ochránit své lodě. A my bychom jako se neměli tvářit, že nám to jedno, ale pořád tady politici se upínají k jedné zemi zaslíbené a tam ta situace samozřejmě není vůbec růžová a nikdo ani nemohl předpokládat, že to bude jinak. Pouze někteří naši vládní představitelé už se viděli v apartmánech na Krymu, ale to každý, kdo má zdravý rozum, tak mu musí být jasné, že něco takového prostě není možné a nebude. V Německu tam se také dějí velice zajímavé věci, tam vládní strany by se nedostaly dneska vůbec do saského parlamentu, dokonce dvě. A to je teda napováženou. To se snad někdy v historii nestalo, aby se ty vládní strany nedostaly v takovém množství do těch, a teď já to hodně zjednoduším, místních parlamentů v těch jednotlivých spolkových republikách. A to, že AfD má ty vyhlídky daleko růžovější než například sociální demokracie, kancléře Scholze, tak to si myslím, že je naprosto jasné, čím to asi bude. Jestli ono to náhodou nebude přistěhovaleckou politikou, jestli ono to náhodou nebude tím, že klesá životní úroveň Němců a mají největší krizi, a to si jako troufám tvrdit, že určitě za posledních 40 let. Ty na to nebyly takhle špatně ani v době sjednocení, kdy samozřejmě, vy si to pamatujete, dříve narození, kdy se škrtalo takovým způsobem, že se ráno probudili a byli 17x bohatší ti na východě než na tom západě a do dneška se počítá, že to stojí na hlavu snad dokonce 100 euro každý měsíc každého člověka, ale to už tak prostě v životě bývá, no, ne vždycky to probíhá jako úplně bez nějakých problémů, ale v rámci toho sjednocení to bylo důležité, ale samozřejmě německá ekonomika, ta tahne ekonomiku Evropské unie a ve chvíli, kdy se nedaří německé ekonomice, tak úplně na prvním místě se nedaří české ekonomice. A česká ekonomika je pořád v propadu a
bych jako tady určitě neměl nějaké optimistické přehnané nálady v tom, že se to změní tento rok, možná na konci tohoto roku, že tam bude nějaký záchvěv, ale to ještě uvidíme, jak to celé dopadne, přátelé. Takže já vám každopádně přeji, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří, přátelé, a zítra už při normálních ranních zprávách na viděnou.